typicky garáž na pozemku města, chystám se prodat. Tak, to je zrovna předkupní právo, zákonné předkupní právo, které zůstalo zachováno. Mezi vlastníkem pozemku a vlastníkem stavby, případně práva, se to předkupní právo skutečně hodně zkomplikovalo. Převody nemovitostí, jako jsou garážová stání, přístupové cesty, v podstatě i třeba větší nějaké zemědělské celky, kde bylo spousta předkupníků a teď bylo potřeba všechny oslovit. Teď teda nově je možné smluvní pokutu uplatnit nebo do smlouvy si sjednat. Krásný, dobrý den. Vážení posluchači, milí diváci, mým dnešním hostem je právnička a specialistka na realitní právo ze společnosti ABES, bakalář Marie Ratajová. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Krásný den, děkuji, že jste pozvání přijala. Dnešní téma bude předkupní právo, smluvní pokuty, aktuální to témata a spousta dalšího, přičemž na konci nás čeká i taková soutěž v průběhu videa, respektive sledujte nás až do konce videa, dozvíte se podmínky naší soutěže. Tak, od 1.7. paní Ratajová 2020 nás čeká, nebo se nám mění předkupní právo, zákonné předkupní právo, dochází k rušení spojené s prodejem nemovitosti, což nás vlastně nejvíc zajímá jako investory, realitní makléře, developery, kdy vlastně do června platilo předkupní právo v nějaké módu a to se teď od 1. července mění. Co jsou vlastně ty největší změny toho předkupního práva? Takže mění se předkupní právo, není zrušeno teda úplně, nejsou zrušena všechny předkupní práva, některá předkupní práva zůstávají. Každopádně do toho 30. června, kdo uzavřel kupní smlouvu na podíl na nemovitosti, tak musel udělat předkupní nabídku těm ostatním spoluvlastníkům té nemovitosti. To asi všichni známe, kdo se na realitním trhu pohybujeme. Docela to bylo komplikované, protože napřed bylo potřeba uzavřít kupní smlouvu, pak teprve tu předkupní nabídku udělat, pak 3 měsíce počkat, jestli teda některý z těch předkupníků, jak se jim podle zákona říká, tu předkupní nabídku nebude chtít uplatnit a ten podíl na nemovitosti vykoupit a teprve poté vlastně ten samotný prodej podle té kupní smlouvy realizovat. Byla ještě druhá varianta, samozřejmě riskovat a tu předkupní nabídku nedělat. Tam pak bylo 3 roky promlčení a to vlastně poběží i nadále, i teda poté, co vstoupí v platnost ta novela občanského zákoníku, tak všechny smlouvy, které budou uzavřené do 30. června, včetně 30. června, a následně teda vložené na katastr nemovitostí, tak tamto předkupní právo pořád ještě bude, pokud to teda bude podíl na nemovitosti. Takže tam vlastně až po dobu těch 3 let může ještě teda nastat to, že ten předkupník se nějakým způsobem ozve a bude se domáhat toho svého podílu. Takže na to pozor, kupní smlouvu, kde prodáváte podíl na nemovitosti, uzavřete nejdříve 1. července, a zde už bude předkupní právo jenom pro podíly, které do vlastnictví nabyli ty spolupodílníci, typicky třeba dědictvím. To znamená nějakou skutečností právní, kdy od počátku nemohli svá práva a povinnosti ovlivnit. Tak to přímo to říká teda ten nový paragraf 1124 občanského zákoníku. Takže pouze pro tyto případy tam je předkupní právo zachováno od 1. července, ale už ne na neomezenou dobu, ale pouze na dobu 6 měsíců. Mm-hmm. A kdybych se zeptal hypoteticky, nebo kdybyste měla teoretizovat, co byly ty hlavní důvody, proč se to takhle vlastně zákonodárce rozhodl změnit, nebo jaký byl ten hlavní důvod toho rušení toho předkupního práva? No to předkupní právo má poměrně dlouhou historii. Ve starém občanském zákoníku bylo v podstatě téměř v podobné, nebo téměř ve stejné podobě, jako jsme ho znali teď, s tím, že tu předkupní nabídku bylo možné udělat před tím, než se uzavřela ta kupní smlouva, čili bylo to v podstatě jednodušší.
V novém občanském zákoníku už předkupní právo v té podobě, jak jsme ho znali ve starém občanském zákoníku, nebylo. V roce 2018 z nějakého důvodu, podle mě to bylo jako zbrklé a ne příliš promyšlené, vrácení toho předkupního práva novelou, vlastně, která začala platit 1. 2018, takže se tam vrátilo a v podstatě všichni to známe a uvědomili si to teda naštěstí naši zákonodárci, že to předkupní právo skutečně hodně zkomplikovalo převody nemovitostí, jako jsou garážová stání, přístupové cesty, v podstatě i třeba větší nějaké zemědělské celky, kde bylo spousta předkupníků a teď bylo potřeba všechny oslovit. Někteří jsou třeba i nedohledatelní, někdy jsou třeba i neznámí, protože neproběhlo třeba dědické řízení. Takže bylo s tím opravdu spousta problémů, takže si myslím, že poslanci teda dospěli k tomu, že je potřeba tomuto opět zamezit a ten trh trošku zjednodušit. No. Takže myslím si, že tím důvodem bylo to prostě ten trh vrátit do nějakého toho původního stavu. Rozumím. No, nám se to opravdu stávalo, že měli jsme prodej klasické 2+KK, 3+KK bytu, kdy jsme prodávali k tomu podíl s garážovým stáním a kvůli tomu garážovému stání jsme museli nosit si taková obrovská lejstra, obejít 200 spoluvlastníků, kteří v tom bytovém domě nějakým způsobem měli mít zákonnou možnost toho využití předkupního práva. Ano, to se přesně dělo, takže myslím si, že ty důvody, proč to předkupní právo zrušit, tu byly poměrně legitimní a je dobře, že teda ta naše poslanecká sněmovna na to slyšela a to předkupní právo zrušila, nebo alespoň teda ponechala ho už jenom po dobu 6 měsíců pro ty případné dědické podíly. Ona ho totiž zrušila i vlastně pro případy, kde mají ve spoluvlastnictví třeba dům, jdeme tomu, já nevím, tři osoby. Takže to předkupní právo je zrušeno už i pro tyto případy, což zase na druhou stranu možná nemusí být úplně ideální pro to řešení toho spoluvlastnictví. Na druhou stranu je pravda, že když prostě nejsou schopni se domluvit, pak asi žádný zákon tomu moc nepomůže. No. Určitě ta zjednodušenost je určitě výhodou a myslím si, že se na to náš realitní trh kompletně těší, že to bude jednodušší u těch prodejů. Nicméně tohle je tedy pozitivní jedna výhoda toho vlastně, co se od 1. července mění. Kdybych se vás zeptal nějaké další pozitiva, které jsou s tím spojené, co vidíte v praxi, co se na tom realitním trhu může jevit jako další pozitivum? Ve vztahu k tomu předkupnímu právu? Předkupnímu právu, ano. Já si myslím, že především to zrychlení a zjednodušení celé té realizace toho převodu, protože de facto ve chvíli, kdy někdo kupoval podíl na nemovitosti, tak skutečně 3 měsíce byl v očekávání, jak to tedy dopadne. A pokud ho teda opominuli, tak pak byl v očekávání 3 roky. Ano, takže to určitě jako... Když jsme upravili, tak co se týče té lhuty 3 roky, ta se nějakým způsobem také mění, nebo upravuje se, nebo zůstávají... Ne, to se nenovelizovalo, ta promlčecí lhuta 3 leta, ta je prostě tak daná už mnoho let. Jsem možná ještě, na co bych možná ještě ráda upozornila v souvislosti s tím, jak je předkupní právo upraveno teď od 1.7.2020, že původně vlastně se to vztahovalo předkupní právo pouze na nemovité věci. V současné podobě, nebo v té podobě, jak začne platit od toho 1. července, tak už vlastně zákonodárci to pojali docela šířeji a to nemovitá věc z toho vypadlo. A jedná se vlastně o předkupní právo k věcím jako takovým, to znamená i k věcem movitým. A pro realitní trh možná by stálo za zaznamenání a mít povědomí o tom, že podíl v bytovém družstvu je movitou věcí. Takže vlastně to předkupní právo, které tam bude po dobu těch 6 měsíců, pokud to nabudou třeba tím dědictvím, tak tam bude 6 měsíců. Takže pozor na to, pokud přijde někdo, že chce prodat podíl v bytovém družstvu, nebo členský podíl v bytovém družstvu,
tak se pídit potom, jak ho nabyl a jestli ho má ve vlastnictví sám, anebo jestli tam má další podílníky. Nebude se to tedy vztahovat na ostatní členy družstva, pouze na tenhle ten jeden členský podíl. Na ten jeden členský podíl v tom bytovém družstvu. Dobře, zeptám se ještě k tomu předkupnímu právu jako obecně ještě jedna podotázka a ta se týká jakoby té negativity, nebo co vlastně tam jakoby je s tím spojenýho negativně, s tím zrušením. Ono to totiž vypadá pro nás, ne právníky, a pro nás laiky, jako, že to je šmahem zrušený předkupní právo komplet, takže si myslím, že nějaké ty nevýhody to určitě skýtá. Tak jak už jsem zmiňovala to bytové družstvo, že teda musíme být trošku obezřetní i teda při převodu družstevních nebo členských podílů v bytových družstvech. A potom pro realitní trh jako takový tam moc jakoby jiných negativ nevidím. Jo. Tam opravdu hlavně pro ty spoluvlastníky domů, kde je těch spoluvlastníků 2-3, prostě jakoby menší množství a opravdu vlastní třeba celý dům, tak pro ty si myslím, že tam to může v budoucnu nějaký problém třeba přinést, když jim prostě nějaký spoluvlastník z trucu prodá nějak ten podíl, že jo, nějakému dravci, řekněme. ale jinak tam jako nějaká úplně pro realitní trh jako takový si myslím, že to je spíš přínos, který opravdu přinese zjednodušení, zrychlení a v podstatě se asi všem hodně uleví. A ještě mě napadá, jak je to s garážemi na cizích pozemcích. Já nevím, typicky garáž na pozemku města, chystám se prodat. Tak, to je zrovna předkupní právo, zákonné předkupní právo, které zůstalo zachováno. Mezi vlastníkem pozemku a vlastníkem stavby, případně práva stavby, což nevím, jestli už se nějak jako výrazně obchoduje v realitách, já jsem se s tím ještě jako v reálu opravdu nepotkala. Každopádně to předkupní právo mezi vlastníky těchto dvou nemovitostí zůstává zachováno a tam teda je potřeba v případě, že se prodává garáž na pozemku města, tomu městu jako předkupníkovi tu předkupní nabídku dělat. Jasně. Jinak už teda není možné zapisovat, tak jak vlastně bylo doteď možné to vzdání se předkupního práva. Ono se to příliš často nevyužívalo, ale nicméně občanský zákonník to od 1.7. ruší, takže vzdání se předkupního práva už do katastru zapisovat nelze. A ještě mě napadá, jak to se spoluvlastnickými podíly. Jo? Typicky činžovní dům, mám tam 12 spoluvlastníků, kteří to restitucí nějakým způsobem nabyli. Teď už tam jsou nějaký postupný vlastnická struktura se proměnila, takže to není to vlastně dědictvím. To znamená, když jeden z těch 12-24 vlastníků ten svůj podíl, nějakou tu 1/16, bude chtít následně prodat, tak jakým způsobem ošetřit, protože ti ostatní spoluvlastníci se vlastně o tom ani nemusí dozvědět a tím pádem to předkupní právo jako takové tam vlastně se, jestli to chápu správně, požadovat nebude nebude nutno. Tak, není možné tam uplatnit předkupní právo ze zákona, tak jak bylo doteď, tak to opravdu to je to, co jsem říkala, že pro takovéhle případy to asi úplně moc šikovné není, ale každopádně pokud se oni dohodnou a řeknou si ano, my chceme ty předkupní práva mít, tak stejně jako to bylo dosud, mohou si sjednat předkupní právo a to zapsat do katastru nemovitostí. A potom by to vlastně fungovalo úplně stejně, jako to fungovalo doteď, čili budu chtít prodat svůj podíl. Na katastru nemovitostí je předkupní právo, takže musím tím ostatním spoluvlastníkům udělat předkupní nabídku. Takže jakoby zřídit předkupní právo jako právo věcné bude pořád možné. To bylo možné i za starého občanského zákoníku, i za nového občanského zákoníku před novelou, i za dobu té novely a bude to možné i teď. Takže na tom se nemění vůbec nic. Ještě mě napadá, potkal jsem se s takzvaným institutem výhrady zpětné koupě, což je v podstatě, abych přiblížil našim divákům posluchačům, jako něco na způsob předkupního práva, akorát trošičku silnějšího, že tady za určitých podmínek je tam ta výhrada zpětné koupě.
jakým způsobem tohle zůstává, nezůstává, jak se to mění ve smyslu k předkupnímu právu? Výhrada zpětné koupě není předkupní právo. Předkupní právo vlastně se zřizuje nezávisle na tom, jak jsem tu nemovitost nabyl. Výhrada zpětné koupě se zřizuje v případě, kdy tu nemovitost prodávám a chtěla bych mít možnost ji kdykoliv odkoupit zpátky. Takže si nechám zapsat do katastru, pokud s tím teda samozřejmě kupující bude souhlasit, tu výhradu zpětné koupě. A potom to funguje tak, že pokud si tam teda neujednají nějakou dobu, tak podle zákona až po dobu 10 let mohu kdykoliv vlastně toho nového vlastníka požádat, že to chci koupit zpět za tu cenu, za kterou jsem to koupila. Takže není to předkupní právo, netýká se to toho, že on by mohl tu nemovitost, nemohl prodat někomu jinému. On naopak ji prodat může, ale s tím, že je tam ta výhrada zpětné koupě. Takže ta povinnost mi to odprodat by přešla na toho následujícího vlastníka. Mm-hmm. A to předkupní právo takovouhle posloupnost jakoby nemá? Ne, ne. Předkupní právo předkupní právo zůstává zapsané a zůstává i nadále pro toho spoluvlastníka nebo pro toho předkupníka, ale v případě, že nechce tu předkupní nabídku využít. V případě, že ji využít chce, tak to koupí. Když ji využít nechce, zůstane zapsané dál a přechází na dalšího vlastníka nemovitosti. Ano, ano. Ale do katastru se předkupní právo zapisovat může i od července. Ano, ano. Nezapisuje se pouze to vzdání se předkupního práva. Takže to je ta změna. Já, skvělé. Ještě k tomu, jinak ještě k té výhradě zpětné koupě. Dívala jsem se teď na statistiky katastrálního úřadu za rok 2019, kde se vlastně za ten rok převedlo zhruba, nebo proběhlo 855 tisíc řízení celkově. Z toho právě jakoby teda zřízení toho předkupního práva bylo ve 14 610 případech. Zatímco ta výhrada zpětné koupě pouze 877. Takže je vidět, že to příliš využívané není, ale překvapuje mě, že to vůbec teda využívané je. Ono, skutečně, já zkusím jako zkráceně, ale mně se to totiž přímo v mé praxi stalo. Jo. Ono, máte pravdu, tohle je strašně nevýhodná, nebo nevýhodný institut, právní konstrukt jako takový pro obě strany mě přijde. Jo. My jsme se na tom vlastně potkali, kdy majitel bytu se rozhodl prodat svůj byt, ale protože se mu strašně líbil a zrovna potřeboval peníze a chtěl ho prostě za 10 let zpátky, protože měl k němu nějakou citovou vazbu, tak řekl, dobře, já ho prodám a dávám tam slevu nějakých třeba 30%, ale budete mít v katastru na dobu 9 let výhradu zpětné koupy. A zase ti kupující, kteří nějakým způsobem chtěli pokud možno teď co nejlevněji koupit a věděli, že za 5 let už se budou stěhovat někam do domečku, tak rychle chtěli vyřešit rodinnou situaci kvůli porodu a kvůli dalším jakoby konsekvencím. A skutečně obě strany dobrovolně tady ten institut vlastně výhrady zpětné koupě jako do něho vstoupili, přestože je to vlastně daleko tvrdší a svažující než to předkupní právo. No. Je to takové rizikový, no, že prostě máte nemovitost a vlastně nevíte, kdy přestanete být vlastníkem, když si někdo vzpomene, že to chce naspátek. No, je to, no, no. Z pohledu kupujícího je to taková opravdu velká míra nejistoty. To rozhodně. Nehledě k tomu, jako nějaká inflace, vývoj ceny nemovitostí, dneska koupím za 5, za 4 roky to bude stát třeba 3 miliony, ale třeba taky 8 milionů je to prostě, a oni musí, že jo, podle té výhrady zpětné koupě koupit za stejných podmínek. I když to bude stát na trhu 8, tak oni to musí koupit za těch 5, jo, takže je to skutečně velice, velice sporné, ale setkal jsem se s tím, proto jsem se musel zeptat. Tak ještě mě napadá k tomu předkupnímu právu jedna taková snad už poslední podotázka. Co vlastně prakticky uvádět nyní od července do smluv? Mění se nějakým způsobem to smluvní ujednání, co vlastně uvádět? No tak v zásadě, že
jak jsme říkali, tak jako z těch zákonných předkupních práv, tam vlastně je teď teda předkupní právo po dobu 6 měsíců pro ty podíly, které byly zděděné, a pak je tam předkupní právo teda mezi vlastníkem stavby a toho pozemku, nebo mezi těmi vlastníky, jakoby je to navzájem. Takže do těch smluv de facto se bude uvádět to, co se uvádělo doteďka, čili nějaká taková rozvazovací podmínka. Může být například ve znění, že kupní smlouva byla uzavřena s rozvazovací podmínkou pro případ, že tedy spoluvlastníci využijí to předkupní právo váznoucí na nemovitostech. Tečka, nic víc, v podstatě tam není potřeba jakoby ani do té smlouvy dávat. A obě strany si musí být vědomy toho, že v případě, že se teda někdo z těch předkupníků ozve, tak de facto tu kupní smlouvu mohou vzít a hodit do koše. Už to řeknu hodně zjednodušeně. Rozumím. Pro naše diváky naším hostem je paní Marie Ratajová, právnička a specialistka na realitní právo ze společnosti ABES. My se tady bavíme o aktuálním tématu předkupního práva, které se vlastně nyní od července 2020 mění, a zároveň se mění také některé další věci, jako například jsou smluvní pokuty. Otázka se nabízí, jak to bylo a jak to bude se smluvními pokutami? Tak, nejedná se o smluvní pokuty, ale smluvní pokutu. Ano. V jednotném čísle, a týká se teda nájemních vztahů u nájmu pro bydlení, kde byly zakázané pokuty, respektive se k ním nepřihlíželo, pokud byly nějaké sjednané v nájemní smlouvě. Teď teda nově je možné smluvní pokutu uplatnit nebo do smlouvy si sjednat, ale s tím, že je tam limit, že to nesmí být více než trojnásobek nájemného měsíčního. To nájemné se počítá bez záloh na služby, takže pokud je nájemné 10 tisíc, tak pak to může být maximálně 30 tisíc. A pokud jsou služby 6 tisíc, tak ty už se do toho nezahrnují. Ale má to ještě takovou jednu podmínku, že součet jistoty a té pokuty může být maximálně ten trojnásobek. Takže pokud u tohohle toho příkladu, který jsem uváděla, bude jistota 10 tisíc, která je složena k rukám pronajímatele, tak ta smluvní pokuta může být sjednaná maximálně do výše 25 tisíc. A nejde ji udělovat opakovaně, ale v podstatě pouze jednou za ten nájemní vztah. Takže o to více zase tady nabývají na aktuálnosti ty jednoleté nájemní smlouvy, a za mě teď bych je nově teda doporučovala neuzavírat, nebo respektive neprodlužovat dodatkem, ale uzavírat opravdu nové smlouvy. A to proč? Aby bylo možné případně tu pokutu udělovat třeba opakovaně. Nebo alespoň uzavřít třeba novou nájemní smlouvu v případě, že už jsem tu smluvní pokutu uplatnil v tom předchozím roce. Rozumím. No, jinak smluvní pokuta je teď možná sjednat za porušení povinností. A těch povinností má nájemník poměrně hodně, takže kromě toho, že teda že řádně včas platit to nájemné, řádně včas zaplatit jistotu, v případě, že se nějaká část jistoty vyčerpá, tak ji doplatit, pak tam jsou povinnosti, jako třeba oznámit počet osob v bytě, užívat ten byt pouze opravdu za účelem bydlení. To jsou tak asi ty nejdůležitější, co mě teď tak rychlosti napadly. Děkuju. Vidím, že o tom přemýšlíte. Co vám ještě leží v hlavě? Přemýšlím, ke smluvním pokutám asi už nic nenapadá, jestli vás ještě něco napadá, ale myslím si, že to není tak složitý jako to předkupní právo, které jsme se poměrně zastavili. Určitě. Ono ty smluvní pokuty tam asi nejvíc bude dělat problém právě ten limit toho trojnásobku. To si myslím, že pokud se tam bude sjednávat smluvní pokuta nějakým třeba, já nevím, žádná celá 5% denně z nájemného za prodlení, že jo, tak se to tam bude muset nějakým způsobem limitovat, bude se tam muset dát nějaký strop a podobně, no. Takže tam asi, myslím si, že nejnáročnější bude správně ty smluvní pokuty, nebo tu smluvní pokutu pro různé ty případy vlastně jakoby sjednat. Možná ještě bych měla jednu zajímavost, kterou my máme ve smlouvách, které generuje ABES.
a na kterou občas odpovídám nebo odpovídám na dotazy, proč to tam tak máme, protože jsme to tam tak měli i v době, kdy teda ty smluvní pokuty mezi nájemci a pronajímatele byly zakázané. Tak my tam máme smluvní pokutu pro případ, že by nepředali nemovitost řádně a včas po ukončení nájemního vztahu. A měli jsme ji tam ve výši 5% z nájemného za den, s tím, že samozřejmě ten pronajímatel má dále i nárok na úhradu nájemného, které vlastně tam nájemce probydlí. A ta smluvní pokuta tam byla sjednaná a byla sjednaná platně z toho důvodu a i tam nadále zůstane a nebudeme to pokutovat podle nového ustanovení občanského zákoníku. Je tam z toho důvodu, že de facto po ukončení nájmu už tam přestává být vztah nájemce pro najímatel, ale už vlastně jsou to dvě fyzické osoby. Mm-hmm. A v tu chvíli už podle názoru teda soudkyně nejvyššího soudu by takovou pokutu nejvyšší soud přiznal. Mm-hmm. Tak to jenom tak ještě na okraj. Když jsme u těch smluv, tak mě ještě napadá, protože obzvlášť třeba u těch prodejů si troufnu říct, že asi to není zas tak častý, že by někdo si stáhl smlouvu z internetu a zkusil to dát na katastr a vyřešil prostě prodej nemovitosti se smlouvou, nebo se smluvní dokumentací na prodej nemovitosti v hodnotě milionů přes stahování z internetu, ale u těch pronájmů se to občas stává. Obecně, jak vy se na to díváte, na ten trend stahování smluv z internetu? Dneska je každý odborník, tady je každý virolog, každý je zpěvák, každý je fotbalista, celý národ rozumí všemu a každý rozumí tomu, jak pronajmout svoji nemovitost, tak si to přece stáhne z internetu a je to vyřešené. Jako náš ABES je vlastně právní software pro realitní makléře. Takže ti i teda mají možnost využít kontrolu advokátních služeb, ale pracují s ním teda především profesionální makléři, čili profesionálové v realitách, kteří ví, co dělají, takže ten software nějakým způsobem používají a to, co jako jsou schopní vlastně v něm vygenerovat, jsou skutečně jako smlouvy na profesionální úrovni. Pokud vím, tak žádný takovýhle systém pro veřejnost není, který by dělal opravdu jakože smlouvy na nějaký jako profesionální úrovni s různými variantami. Možná trošku Legito by se možná dalo o tom uvažovat, že by se dalo využít možná pro ty nájmy. Ale každopádně si myslím, že ti jak samoprodejci, tak samopronajímatelé tím, že si stahnou nějaký vzor z nějakých prostě zdrojů, mohou být kvalitní, vůbec to nespochybnuju, ale z mého pohledu tam opravdu podstupují poměrně velké riziko, že ty smlouvy nebudou patřičně krýt všechny věci, které mohou nastat. Že prostě budou takové nějaké zjednodušené formě, nechci říkat, že budou primárně neplatné, ale opravdu tam může nastat pak jako řada problémů. A pokud ty lidi jsou ochotní toto riziko podstoupit, tak asi je to teda na každém, jestli do toho takhle půjde nebo ne. No. Z mého pohledu je horší, že někteří si ty rizika neuvědomují. Tím, že ten realitní trh neznají, nepohybují se na něm běžně, jednou prostě v životě třeba něco kupují nebo prodávají, nebo mají jeden byt nějaký, který pronajímají, tak pak prostě se opravdu těmi chybami učí. A někdy ty chyby jako je mohou stát i poměrně hodně peněz a to ještě to nejmenší, protože někdy to taky stojí hodně času a nervů a zdraví a energie a známe to, že všichni jak pak jako všichni lamentují, kdybych byl býval, no. Asi takhle nějak se na to dívám já. Já si myslím, že 100% potvrzuju, protože prodávám nemovitost v hodnotě 3 v Brně, v Praze klidně 5-10 milionů a víš. Chci ušetřit pár desítek tisíc za provizi na spolupráci s realitní kanceláří a to už se nebavím o tom, že bych chtěl ušetřit ještě nějakých pár tisícovek za spolupráci s advokátní kanceláří nebo s jakýmkoliv právním subjektem, který mě pomůže při tom prodeji nebo při tom pronájmu. Určitě v důsledku nebo s ohledem na to, jaké škody to může potom napáchat a co se pak může stát do budoucna. Ano, opravdu draze zaplacená zkušenost. Rozhodně.
Vážení diváci, sledujete rozhovor s paní Marií Ratajovou ze společnosti ABES, právnička, specialistka na realitní právo. Již 7 let provozuje ABES právní software pro přípravu kompletní dokumentace pro převody a nájmy nemovitostí a právní podporu pro realitní zprostředkovatele. Tak jsem si to tady napsal, doufám, že to říkám správně. Ano, děkuji. Chci se zeptat, protože od března my tu máme ještě jednu novinku na realitním trhu a to je zákon o realitním zprostředkování, který samozřejmě taky přinesl hromadu změn na tom realitním trhu. Jednou z nich, nechci asi vybírat jednu, ale napadá mě, že vlastně každá smlouva by měla být o zprostředkování vlastně písemná, což je taková změna, která od března se tady jedna z mnoha objevuje. Do toho března to vlastně nebylo zákonem stanoveno, stejně jako spousta dalších věcí, která se změnila. Já se tomu věnuji již v některých jiných našich videích, nicméně využiju, že mám vás zrovna dneska na rozhovoru a chtěl bych se zeptat z pohledu ABESu. Máte realitní zprostředkovatele, předpokládám jako vaše hlavní klienty, jak jsou realitní zprostředkovatelé s tímhletím zákonem, jak jsou na něho připraveni, nebo jaké vnímáte vlastně to povědomí? Rozumím. Tak tím, že děláme tu právní podporu pro realitní zprostředkovatele, vyloženě se na to specializuju, tak jsem pro ně připravila už vlastně na začátku roku celou sérii článků, kde jsem vlastně všechno k tomu zákonu o realitním zprostředkování vysvětlila, odpovídala jsem i na všechny možné i nemožné dotazy, dovysvětlovali jsme si věci. Takže za naše uživatele si myslím, že ti opravdu připraveni byli a že už podle zákona o realitním zprostředkování fungují. My jsme samozřejmě upgradeovali i zprostředkovatelské smlouvy, do rezervačních smluv jsme až tak moc šahat nemuseli, protože my jsme měli klasické trojstranné, které pod zákon o realitním zprostředkování nespadají. Ale takže naši uživatelé už vlastně toho 3. března byli připraveni a už v podstatě si myslím jenom dolaďovali detaily teď tak nějak a samozřejmě pojištění, že jo, a teď si myslím, že většina z nich už bude mít hotové i živnostenské oprávnění, protože jsem na to taky jako měla spoustu dotazů, radila jsem jim s tím. Takže za naše uživatele, kterých teda mimochodem těch odběratelů našich článků máme přes 2000, takže to si myslím, že už je docela slušné množství a ti, že jako na tom trhu už podle toho zákona fungují. Jak jsou na tom ostatní makléři, si netroufám říct, ale doufám, že mají minimálně teda povědomí o tom, že zákon o realitním zprostředkování je. A že se s ním už teda také seznámili a že už se jim tedy také řídí. Jinak k té zprostředkovatelské smlouvě, jak jste zmiňoval, že musí být písemné, ona nemusí být písemná. Ale uživatel nebo zájemce o to zprostředkování, ten klient realitní kanceláře, má možnost namítnout neplatnost v případě, že tam ta písemná forma chybí. Takže pokud máte svoje klienty dlouhodobě a máte dobré vztahy a víte, že nic takového vám tam nehrozí, tak není to bezpodmínečně nutné. Ale samozřejmě ta písemná forma je vždycky lepší a dobré smlouvy dělají dobré přátelé. Ano, já jsem to možná nějakým způsobem položil tu otázku na ABES, ale nedošlo mi, že vlastně vaši klienti, vaši realitní zprostředkovatelé jsou vesměs díky vám vlastně velice edukováni systematicky, takže tam to povědomí je jasné. Možná bych to otočil, protože tu otázku bych pootočil směrem ke státní správě. Mně se třeba ke mně se dostávají zprávy, když makléř přijde na úřad živnostenský, že tam bývá docela jako problém a občas to povědomí některých úředníků je takové všelijaké, ale konec konců to je vždycky. Když se takový velký zákon objeví, tak prostě ta státní správa, která má v gesci hromadu věcí, tak je tam samozřejmě ta rozporu a když pak jednotliví makléři chodí na živnostenské úřady a zjišťují, že úředníci některé věci třeba ani nevyžadují nebo vyžadují třeba nadmíru, tak je pravdou, že ta edukace by měla být, nebo ta otázka směla směřovat asi spíš na živnostenské úřady, než na realitní makléře.
Ano, ona státní správa, to je kategorie sama pro sebe. My vlastně tím, že jsme online, takže fungujeme v rámci celé České republiky a naše smlouvy zapisují katastry napříč celou Českou republikou. Naštěstí teda máme to znění tak, že zapisují nám tedy všude, ale každopádně setkávám se s tím, že občas makléř volá s nějakým problémem. Protože prostě to, co projde na jednom katastru, na druhém katastru neprojde. Nebo někdy se stává i, že v rámci jednoho katastru dva právníci se k té věci staví různě. Takže někdo chce třeba nějaké další souhlasné prohlášení, zatímco jiný tutéž smlouvu prostě zapsal bez problémů. Takže to je státní správa a to jako jenom mluvím teď o katastru nemovitostí a můžeme to vzít odbor po odboru a myslím si, že všichni, když budeme si probírat ty zkušenosti, které máme, tak zjistíme, že opravdu ta jednotnost těch úřadů není a ty výklady těch právních ustanovení nebo těch zákonů, které by oni především měli znát, protože je kontrolují a měli by se jimi řídit. Takže prostě ty výklady jsou různé a každý se k tomu prostě staví, tak asi je umí. Nevím, jak to jinak nazvat. Já to jenom potvrdím určitě a doplním to, co do poslední, já nevím, 4 roky na katastrech procházelo, co se týče třeba účinnosti konkrétně kupních smluv, tak poslední rok, nevím, nebo půl rok, nevím, jestli to je nějaká náhoda, ale dost často se nám stává, že ty účinnosti, které se dřív tak nepřezkoumávaly, dneska ty účinnosti na těch katastrech, možná je to nějaká změna metodiky, takže ono opravdu skutečně mění se to čas, takže se to třeba ani k nám nedostane, protože ty úřady dostanou ty pokyny mezi sebou. A to ještě je ta lepší varianta, že ty pokyny dostanou. Často opravdu si to řeší ty úřady sami, samostatně a ty jednotlivé úřady prostě fungují, říkám tak, jak zrovna někdo tam si řekne, že tak to bude správně, tak to tak řeší. A jiný úřad zase to řeší jiný, nebo v jiném městě nebo v jiném kraji to řeší jinak. No, takže ta státní správa je v tom směru taková trochu problematická. Ano, ale nebudeme končit takhle negativně, máme státní správu na nic, určitě ne. Ne, to žádný. Takhle to myšleno nebylo. Podstatný je, že nějakým způsobem my tady, respektive ABES a paní Letajová, zajišťuje vlastně jakoby ten servis právní. A mě napadá ještě poslední otázka v souvislosti s ABESem, který jsme vlastně na konci se dostali k tomu představení. Co byste vypíchla z té vaší činnosti, nebo na co byste poukázala, kam ten váš biznis chcete směřovat dál, kam chcete ještě dál rozšiřovat? Říkala jste, že máte 2000 odběratelů, to znamená 2000 realitních makléřů, kteří pravděpodobně nějakým způsobem komunikují nebo jsou v interakci s ABESem. Takže naše vize už na začátku byla taková prostě zlepšovat ten realitní trh a pomoct těm makléřům dělat ten právní servis profesionálně, rychle a s minimálníma nákladama. Osobně si myslím, že každý realitní makléř by měl umět udělat kupní nájemní smlouvu, prostě měl by v tomto směru být profesionál. Mám osobní zkušenost, že s klienty, pokud makléř umí hned s klienty probrat tyhle ty věci ohledně smlouvy, je orientovaný, ví, jak bude ten biznis jakoby probíhat a neřekne, jo, to všechno zařídí náš advokát, takže má daleko lepší pozici u těch klientů. Takže to byla taková moje úplně prvotní vize, ta se nám daří naplňovat. Ten náš generátor používá už několik set realitních kanceláří, kteří mají i své makléře. Takže to úplně celkové číslo vám neumím říct, ale je to už opravdu velké množství uživatelů. A mám z toho radost, protože já funguji jako právní podpora po telefonu, takže když si volají a ptají se, tak vidím, že opravdu vědí, že se ptají zase je ceně. A že už potřebuju teda poradit, ne věci až tak jako vysvětlit od základu, ale že opravdu jako jenom vlastně poradit, jak s nějakou tou informací naložit. A to mě moc těší, když vidím, že opravdu se ti makléři zlepšují a profesionalizují a rozumí nejenom biznisu, ale rozumí i tomu právu, protože jsem prostě přesvědčena o tom, že ten makléř by tomu rozumět měl.
A ta moje vize do budoucna je prostě pokračovat v tom, tu právní podporu, tam mě opravdu hodně baví. Baví mě sledovat pro ty realitní makléře vlastně ty všechny novinky, protože teď zrovna byl letošní rok, teda byl opravdu bohatý. takže mě těší to pro ně sledovat, předávat jim to takovou nějakou jasnou srozumitelnou formou a mám velkou radost, když se mi vrací zpátky od nich, že to děláme dobře a že jim to pomáhá. Takže ta moje vize je v tom prostě pokračovat a samozřejmě mít těch makléřů víc než 2000, kteří sledují tu právní podporu a mít víc než několik set uživatelů našeho generátoru, takže čím víc, tím líp. To je krásné, pozitivní, takové na závěr promluvá, moc mu za to děkuju. Já vám přeju samozřejmě spoustu spokojených klientů, ať vám vaše společnost nadále skvětá. Já vám chci popřát hodně úspěchů ve vaší činnosti a děkuji ještě jednou za pozvání a že jsme si tady popovídali o nějakých těch právních novinkách. Bylo to moc příjemné, paní Ratová. Ještě jednou vám děkuji za náš milý rozhovor. Na začátku jsem sliboval akci, tak jsme už na konci, takže by bylo dobré tuto akci poodhadit. Jedná se tedy o akci, kdy pokud v komentech a v rozkliknutí tohoto videa někde tady nahoře nebo tady dole bude v popiskách, budou v popiskách kontakty, bude tam mailová adresa abes.cz. Když na té uvedené kontakty napíšete, máte možnost obdržet 10% akci, 10% slevu na služby společnosti ABES. Tak tolik na závěr, ještě jednou děkuji za milé povídání a budu se těšit třeba někdy v budoucnu. Já taky, mějte se hezky. Na shledanou.